Zdravím vás z města, jsem teďka u radnice. Mám sraz na oběd s kamarádem, s bývalým kolegou, a protože pracuje na Kungsholmenu, což je část města, kam se úplně moc často nedostanu, tak jsem si řekla, že využiju situace a přijedu trochu dřív, projdu se po okolí, něco vám zase ukážu. Takže začínám u městské radnice, což je docela dominantní budova, kterou většinou uvidíte, když vygooglíte Stockholm, nebo když vám někdo pošle pohlednici, tak tam skoro 100% bude měděná stockholmská radniční věž s 3 korunkama nahoře. Máme moc hezké počasí, jsem to strašně ráda a taky si říkám, že toho musím trochu využít a víc chodit ven, víc toho natočit, protože pak zase bude půl roku tma a zima. Takže tak no, posedím tady teď chvilku, dám si kafe, budu se pak projít trošku víc po Kungsholmenu, vyzvednout Tobiase a na oběd. Stala se mi taky jedna vtipná věc, vtipná, trapná, nevím. Přicházela jsem kousek od stanice, odkud jsem vystoupila, je obrovská křižovatka, několik pruhů, a tak jsem chtěla přejít cestu a jsou 3 přechody jeden za druhým a jsou tam semafory. A stál tam uprostřed policajt prostě v žluté vestě a řídil to a říkám si, jako proč, že semafory fungujou, tak co se děje. A nebyl žádný velký provoz ani. Pár lidí tam stálo na přechodu a když jsem přišla, tak na mě jako zavolal, že mám chvilku čekat. Říkám, tak jasně, je červená, že jo, tak se ví, že budu čekat. Když tady se na červenou docela běžně chodí, tak chápu, fajn. A nějak jsem tím nepřemýšlela a prostě v momentě, kdy naskočila zelená, tak jsem prostě hned vyrozila, hned jsem šla. Ani nějak jsem si nevšimla, že všichni ostatní stojí a nikdo nejde. A policajt po mě začal křičet, takže hej, říkal jsem, že nemáš chodit. A mi to nějak došlo, že to tak asi myslím, že nemám chodit ani na zelenou, že mám chvilku počkat, tak v takových situacích se ráda vymlouvám na to, že neumím švédsky, i když jsem mu rozuměla absolutně každé slovo a umím, ale výmluva je to pořád dobrá, no. A tak jsem si připadala jak totální debil, ale málem mě pak přijela teda motorka policejní, jel nějaký konvoj, spousta aut, motorek a nevím, jestli to na návštěvě nebo tak, ale každopádně přežila jsem, všichni se na mě podívali, jako co je to za idiota a pohodě, no. Jenom tak pro to smání, prostě pondělní ráno. Takže já mám po obědě. S Tobiasem jsme šli do Bastard Burgers. Teda původně jsme šli jenom na fish and chips, ale
restaurace byla bohužel v pondělí zavřená, což jsme nevěděli. Takže jsme nakonec skončili kousek od jeho kanceláře v Pasta Burgers. A teď už je to zpátky v práci a já se budu ještě projít. Teď přejdu vodu, přejdu most a půjdu se projít po Vásastánu, kde jsem kdysi bydlívala. Asi 4 roky zpátky jsem bydlela na Sankt Eriksplan, můj nejoblíbenější byt ever. A to okolí mám hrozně ráda. Mám k tomu takové sentimentální vzpomínky. Takže si budu projít kousek kolem vody a je tam taky jedno místo, kam bych hrozně chtěla. Zbrzli nové místo, Francis. Tak uvidíme, snad mají otevřeno a dáme si nějakou dobrou zbrzku. Takže jsme přišli z téhle ulice. Takže tohleto na levé straně, to je ostrov, který jsme Kungsholmen. Tady za vodou je pak Vásastán. A tam se chystáme. Blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Blue too. That blue. Sort of witty and jaded, but let's not talk about your coyote song on a rerun. Are you hound dog tired singing all night long? Who's gonna save you? Who's gonna make you? Už je to podruhé dneska, co jsem šla někam a mají v pondělí zavřeno. Takže žádná zmrzlina nebude. Ale vzhledem tomu, jak je vedro, tak potřebuju pauzu. Tak najdem nějakou kavárnu nebo něco, dám si něco k pití. A pak už vyrazím domů. Ahoj, dobré ráno, poledne, kecám. Doufám, že se máte fajn, dneska je úterý a já se teď chystám ven. Jedeme na Kungsträdgården, pořádá se tam trh práce, takže jsem zvědavá, půjdu se tam podívat. Bude tam spousta zaměstnavatelů, spousta firem, okresy a podobně vystavovat, mít své stánky, mluvit s lidmi, co mají zájem o práci, což já jsem. Je to akce, která se pořádá, myslím si, že docela pravidelně ve všech částech Švédska, ve všech okresech. Byla jsem na jedné tady u nás v Täby, což nebylo nic moc, protože to bylo strašně malé a většina zaměstnavatelů hledala lidi do domovů důchodců a podobně. Ale tahle akce v centru města je mnohem větší, bude tam mnohem víc firem a větších, zajímavějších. Tak se chci podívat a uvidíme, třeba dostanu nějaké tipy, třeba jenom inspiraci na to, kde hledat práci, něco, co mě ještě nenapadlo, firmy, které neznám, tak držte věsti a uvidíme. Jsem oblečená, namalovaná, zbalím si tašku a fičíme ven. För det är så viktigt att prata om liksom både successionsordningen, liksom hur man rör sig uppåt, men det kan...
tohle bylo šílenství, takové množství lidí. Mluvila jsem s pár firmama, takže až přijdu domů, tak se zaregistruju na několik stránek, kde matchujou lidi se zaměstnavatelama, o kterých jsem vůbec nevěděla, takže to bylo hrozně fajn a považuji tohle za úspěch. Sedím teď u fontány, koupila jsem si Piggelin sodu, on to spíš ledová tříšť, a Piggelin je Nanook, tady je hodně populární, jeden z mých oblíbených, tak jdem si fakt jenom úplně vodový. A chutná to jak léto. Jedna z nejpopulárnějších zmrzlin od loňského léta a konečně vyzkouším taky Triple O. A teda bohužel za ty peníze fakt nestojí. Za tohle jsem zaplatila 70 korun. Ještě teď, já z toho zle, docela toho lituju. 70 korun a fakt to není ono. Mám pistáciovou s černou solí. Není zlá, ale není ani nějak úžasná. Za mě big no. Ahoj, ahoj. Dneska je čtvrtek, je poledne zhruba a já se teď chystám se jít s holkama, s Anou a s mojí českou vrčou, která se mi bohužel rozhodla odstěhovat zpátky do Prahy. Takže máme malý rozlučkový oběd